Ahoj, já jsem Eliška a jsem komunitní pracovnice. Ahoj, já jsem Vojta a jsem kolega Elišky, komunitní pracovník. Vojto, dnes si řekneme, jak založit akční skupinu. Můžeš zmínit, kdo ji tvoří? Tvoří ji kdokoliv, nezáleží na věku, pohlaví nebo etnicitě. Akční skupinu můžeme také nazývat jádrovou, lokální nebo iniciační skupinou. Je to aktivní skupina obyvatel, která se podílí na realizaci komunitních aktivit, řeší různá témata a členové mohou patřit do několika skupin v komunitě. Členové a členky akční skupiny jsou akceptováni komunitou a mají zastupitelskou roli především ve vyjednávání a komunikaci s dalšími aktéry. Zpravidla jde o malou skupinu obyvatel, která zastupuje hlas komunity. Máme zkušenost, že když každý mluví sám, není ho tolik slyšet, ale když se lidé spojí a jednají společně, má to větší dopad na změny. A jak tedy taková akční skupina může vzniknout? Eliško, existuje několik možností, jak akční skupinu demokraticky ustanovit a 4 z nich si teď řekneme. Znamená to, že je již někdo vyzkoušel? Ano, mluvíme o možnostech, které již kolegové a kolegyně vyzkoušeli napříč Českou republikou. První možností je uspořádání veřejného setkání komunity, během kterého se zvolí skupina lídrů nebo rovnou akční skupina. Takové setkání může být svoláno s cílem vytvoření akční skupiny, nebo skupina vznikne v rámci řešení témat komunity na jiném setkání. Chápu to správně, že jako aktivní obyvatel se mohu sám stát členem akční skupiny? Ano, i toto je možné. Nebo my jako komunitní pracovníci můžeme už při mapování komunity vytipovat lídry a ty poté přizvat na první setkání akční skupiny. Ještě mě napadá, že je můžeme oslovit a zeptat se obyvatel na veřejném setkání. A od těch, kteří mají chuť téma řešit a prosazují své pohledy, si vezmu hned kontakt. Druhý způsob je pozvání zástupců různých zájmových skupin uvnitř komunity na setkání, kde může proběhnout volba zástupců do akční skupiny. Mohou to být zástupci žen, dětí, mužů, stávajících spolků, zástupci sousedství, maminky na mateřské dovolené a další. Takže si pozveme zástupce na setkání, kde se budeme bavit o tom, kam chce komunita směřovat a co může zlepšit? Ano. Ideální je, když si skupiny zvolí své zástupce a tím vznikne akční skupina pro celou komunitu. Třetí možností je sestavit akční skupinu z již ustanovených tematických skupin. Můžeš říct, Eliško, co je to tematická skupina komunity? Jedná se o skupiny obyvatel, které řeší konkrétní téma a za tímto účelem se schází. Rozdíl mezi tematickou a akční skupinou je ten, že akční skupina zastupuje celou komunitu a tematická skupina zastupuje konkrétní téma. Pokud máme v komunitě více tematických skupin, které odděleně plánují a realizují svá témata, můžeme po čase z těchto skupin zvolit zástupce, kteří vytvoří akční skupinu. Eliško, teď ti představím 4. možnost a tou je uspořádání voleb do akční skupiny. Obyvatelé komunity navrhují své zástupce a navrhují formu voleb. Navrhovaní zástupci jsou osloveni komunitním pracovníkem, zda chtějí být voleni. Podle počtu získaných hlasů se tak formuje akční skupina. Takže to probíhá podobně jako běžné volby do zastupitelstva obce? Ano, snažíme se v průběhu voleb klást důraz na demokratické hlasování a anonymitu voličů. Každý má svůj hlasovací lístek, kde má možnost dát svůj hlas jednomu nebo více kandidátům. Zvolení členové komunity jsou pozváni na první setkání akční skupiny. Volby se konají po navržení zástupců komunity obyvateli. Eliško, můžeš také použít více způsobů vytváření akčních skupin. Způsoby vytváření se mohou vzájemně prolínat nebo měnit v čase. Například, pokud se nepodaří zvolit členy akční skupiny na veřejném setkání, může se podařit ustanovit akční skupinu pomocí voleb. Ve videu jsme vám ukázali, že máme více možností, jak ustavit akční skupinu v komunitě. Neexistuje jeden ideální způsob. Chceme vám však dodat energii, ať to nevzdáváte, když se to nepodaří na poprvé. Akční skupina je nepostradatelná při realizaci komunitní práce.